Napřed dáme radu. Připadáš si málo úspěšný a krásný. Nedaří se ti překročit vlastní stín. Co s tím? Zhasni. Zmeškaný vladar. Opuštěný peron v pozdním večeru s nabídkou tvrdých hlavic ke spaní. Automat vyplivne kávovou srágoru pro zahřátí duše i dlaní. Kosa, že od ústoupá pára, než zahouká vlak raní, zbývá 5 hodin a poslední 2 cigára. A teď mám jednu provídka, to je taková skoro rybářská, já tomu říkám hanácko-ekologická. Petru zdar. Bose slunce kráčí po hladině. Vlnky ho svými doteky šimrají na chodidlech. Stíny lechtaných nohou hlučně prchají v nástrahách okamžiku. Rybí světy, rybí města, rybí katedrály mlčí údna. V barevných spirálách času lesknou se šupiny zapomnění. Křičí němota jiker, moudrost věku trhne oplautme. Skrze potrhaná oka z puchřelých sítí propadají zbytky svědomí spolu s kvádry hostejnosti. Na tenkých vlascích zmítají se na háčcích myšlenky odcizení. Odnaučili jsme se snění. Se srdcem na dlani, obehnaným ostnatým drátem, naříkáme zmateni nad malostí našich akvárií. Nerozumíme rybímu znamení. Rány zasypané solí hnisají a bolí. Po hladině pluje líně prezervativ a petka od koli. Někdy i mrtvoli. Jo, když tady byla ta mašinka, tak dáme jednu nádražáckou. Rychlík R2103, to je datum, jarní kurýr. Zešlapaný botá sentimentu, rázujeme po zaplivaném peronu, odhazujeme nervózně nedopalky netečnosti. Místo rosy na koleji lesknou se jen olejové skvrny na štěrku mezi pražci. Holubice z Archinoemovy usedá na dráp troleje. Prázdný plastový kelímek naděje rozverně tančí na odpadkovém koši. Kruny samoty nastavuje uši a šifruje chrapot staničního rozhlasu. Tolik očekávání, tolik iluzí a přání, tolik smutku a loučení, tolik naivních dojáků, jak z televizních seriálů, tolik semaforů, špalírů v trati, jak křížů podél cest. Lotr po levici sakruje. Zase má zpoždění. Prázdné, naklonované tváře, jak z karnevalové merendy, se rozjasní úsměvem. Opojivý okamžik, dunění ticha, kola rychlíku, hrají z paměti, bez partitury, fanfáry návratu. Objímavá zetkání a na semaforu zelená. V krku škrábu nevyštěná slova. Trýznivé mlčení, filtrované přes špinavý kapesník. Co zbylo, bolí. Záclonky, jak cáry potrhaných snů, vlejí z okra posledního vagónu. Vzduch sladce voní, dálkou a jarem. Po nástupišti vítr honí
promaštěné papíry od cestovních řízků. A Švarcová urozenost, sisterka s noblesou, do klopy, pampelišku. Tak už těme zřejmě, vlád velký mat vždění, dneska je to ale nějak úplně jiný. Úplně jiný, teď jsou dušičky, to bude za chvíli, jo? Tak rušička. Ale volbou. Přiletěla na křídlech černého sametu, strhnutím o sklovinu našich zubů, z údery kostelních hodin, dušičková půlnoc, čistá a bezbraná, jak svět za víčky dítěte. Úzkostné myšlenky, odložené v šanonech, zaprášených archivů, našich mozků, defilují jak na vojenské přehlídce. Tak, volbou půjdeme. Rozsvícené kališky svící, určené pro mrtvé, mihotavě osvětlují hroby. Čteme oprýstané nápisy rozcestníků. Kruček od smrti, na dotek od života. Místo plnými doušky srkáme život po kapkách, jak zvětralé pivo. Místo fernetu náprstek hořkosti, s poslední slzou krve a žlučí. Hadr namočený v octě přiložíme k nozdrám slavnostně vystrojené páry slepých funebráckých koní. Osmero postrácených podkůvek, stejně jako střevíčky našeho dětství za devatero horami. Ráno skrze mlhu provokativně zakokrá slunce. Pozdrav pro oběšence na Lípě u brány hřbitova. Tam ještě jednu takovou ekologickou. Strom. Rozum jankovatí, zahání vzpomínky do kouta, jak pastýř ovce do ohrady. Zdvořilostní vzdechy pozůstalých, jak nad hrobem nebo štíka. Zoufalý křík vyplašených ptáků. Nemálo stejnost, bují jak rakovina. Krvežíznivý řev hradových zubů husváren, zakouslých do těla obětí na asfaltu cesty, jak na stole patologa. U pařezu tupá sekira od krve. To je zprostá, to dám až na konec, když tak. Ještě jedna ekologická. Červík pochybnosti hlodá a hlodá v mé hlavě kůru mozkovou. Ips, typogra plus, hlodá a hlodá na Šumavě kůru smrkovou. Jo, to by se tady hodilo, možná jste to slyšeli u Magorovy studánky, vernisáž. Při zahájení výstavy obrazů se zešla jako obvykle pestrá škála lidí. Všichni se soustředili kolem stolu s chlebičky, chuťovkami, obloženými misami a ovocem. K tomu se pilo víno z Jižní Moravy a šampaňské. Od počátku probíhal velmi družný rozhovor. Dnes je to fuška a velké přesvědčování sehnat sponzory, sděloval režisér majiteli galerie. To věřím, lidi si dnes moc obrazy nekupují, nalákat je tak ještě na žrádlo a ke každému prodanému kusu přidat štangli salámu. Je to bída, rozváděl situaci hlavní organizátor výstavy. Co ti budu povídat, stěžoval si skladatel a přidal story o tom, jak nedostal dosud zaplaceno za 18 dílů ňufky a ňavky. Co to je? Ptala se spoře oděná modelka. No vy neznáte můj oblíbený televizní seriál pro děti? Divil se skladatel. Na děti nemám čas, zatím je ani neplánuji, protože kazí postavu, řekla
a svůdně se zavanila v bucích. Já si myslím, nadechl se majitel nově otevřeného luxusního hotelu a do řeči mu skočil undergroundový básník, kterému před měsícem vyšla oficiální sbírka. Stojí to za hovno, asi odejdu do podzemí. A odebral se před galerii dáci čonka. Hledám inspiraci, začínám cvičit jogu, snad mi to pomůže. Sděloval všem na utkání spisovatel. Zkuste to, přidal se do rozhovoru filozof a chtěl citovat o bezvýchodnosti konzumní společnosti ze své nové knihy. Konzum, to není jen prodej na potravin. Milí příteli, než jogu a východní směry, obraťte se raději ke křesťanství, nabádal spisovatele sametovým uhlazeným hlasem přítomný místní baptistický kazatel. Já si myslím, odkašlal si majitel nově otevřeného luxusního hotelu. Všechno jsou to sračky, znechuceně mával rukou undergroundový hudebník a odešel za básníkem Daci Čonta. Budu hrát Carmen, líčila divadelní star majitelce galerie svou novou roli. Já bych si s váma rád zahrál, vadí, nevadí, šeptem sdělil novinář a tlačil jí fotoaparátem do vedlejší místnosti. Herečka, vyznáním protestantka, vůbec neprotestovala. Já si myslím, nadechl se znovu majitel nově otevřeného luxusního hotelu. Dej si na něho pozor, varovně volala za herečkou modelka. Soudím se z redakcí novin, protože o mě napsali lež. A začala nařčením tisku všem vysvětlovat. To můžu potvrdit, já jsem toho svědek, řekl právník, který s ním má milostný poměr. Já si myslím, pokusil se do rozhovoru zapojit majitel nově otevřeného luxusního hotelu. Momentálně hledám novou látku, povzdychl si scénárista a upřímně se zadíval literárnímu kritikovi na jeho nový značkový oblek. Všechno je dnes deformované, řekl známý performér a přitočil se k sochařce. Potřebuji něhu, šeptl jí do ucha. Já si myslím, chtěl se připojit majitel nově otevřeného luxusního hotelu. Ve dveřích se náhle objevil ministr kultury, doprovázený majitelem nedalekého golfového hřiště. Ministr hned hlaholil, ani se ho někdo ptal. Miluji umění, je tak povznášející. Za nově příchozími se mihly dva stíny. Dlouhavlasá dívka v patikovaných minišatech a undergroundový básník. Oběma divně svítily oči. Vzali si každý po láhvi červeného a opět se vytratili z galérie. Z předsály se ozval hluk a křik. Undergroundový hudebník držel pod krkem známého publicistu, autora slovníku českých spisovatelů, který přijel s ministrem kultury. Androž na něj řval. Kreténe, jak to, že jsi nezařadil do slovníku Jirouse? Když mám přetlak inspirace, tak mě to nutí tesat a tesat, tesat do kamene, upozorňovala na sebe sochařka. To já, když mám přetlak, tak mám úplně jiné potřeby. Chceš se přesvědčit, jak mám dnes velký přetlak? Smyslně na ní naléhal performer. Já si myslím, začal majitel nově otevřeného luxusního hotelu. Pak se ale zarazil a přemýšlel, co vlastně chtěl celou dobu říct. Tou dobou byl už malíř doma. Nikdo z hostů a pozvaných celebrití nevšiml, že odešel. Uklízečka, svobodná matka, se svou pětiletou dcerou, kterou neměl kdo hlídat, byli jediní, kdo si obrazy prohlédli. Když vernisáž skončila, šla se smetákem v ruce a s dcerou v patách od obrazu k obrazu a snažila se je pochopit.
Udíveně kroutila hlavou. Takové mazanice! Tohle, že je umění! Mami, špitlo děvčátko, až vyrostu, budu umělkyně a malířka. Umím už teď o hodně lepší mazanice. Závěrem k celé vernisáži stojí za zmínku, že umělec má rozpracovaný nový projekt. Pracuje s úplně novou technikou. Používá k malování místo štěnců kozí ocasy. Vrchní dodavatel Standa Pence. Připravuje nový cyklus. Kozí koláž blamáže bez silikonu. Dáme ještě jednu a myslím, bude stačit, ne? Vigilie. Zdálo se mi, jako by Kristova krev stékala po zbech a bolest ukřižovaného se odrážela v tváři návštěvníku chrámu. Svíce a zlato marně přemáhali příšeří, tmu a smutek. Nemám rád okázalá gesta, oslavné nekrology a kostelní plačky. Nejtepčí slzy roníme nad hroby pro nevyřčená slova a nevykonané skutky. Trnová koruna na kříži náhrobku. Bílé okvětní lístky, jak labutí pírka, se snášejí na rakev. A v ní ubíječ labutí, táta undergroundu, Don Quixote, proti své vlastní vůli. S tuškou v ruce, místo kopí, místo větrných mlýnů, všude kolem nás. Blbost, tupost, zapčklost. Navzdory každé době byl si vždy svůj, nesehnutý, pokorný i bouřlivá, nezařaditelný, nespoutaný živel. Co na srdci, to na jazyku. Pokud je někdo štval, žádné dlouhé chození kolem horké kaše. Holkám si klidně říkal, ty kundo, a na chlapi řval, ty čuráku. Preventivně, pro umravnění, si přidal ránu pěstí. Pak v klidu, v pohodě, o tom napsal něžnou báseň. V hospodě na věčnosti scházejí se hosti. U plného stolu zpíváte s Bondym spolu. Muchomurky bílé, možná trochu falešně. Maile s krylem trnkají na kytary. Filip buší do piána. Prosíme pána, Bože, projev svou nekonečnou trpělivost s Martinem a jeho bouřlivou povahou. Ať není vyveden od tvého stolu, tak jak na zemi, z různých lokálů. Magore, rád by si s tebou připil panákem rumu, klidně od Kastra až z Havany. Může být i tuzemský a slyšet labutí písně k tomu, až noci v Rávoravě vracet se budu domů. Magore, díky. Někdy asi v 15 letech, když jeho brácha přitáhl nějaký starý psací stroj, který našel na ulici. Tak byl naprosto skvělý, protože měl takhle veliký bukvy. Takže na tu stránku se toho vešlo jenom trochu. A první věc, kterou jsem napsal, tak jsem potom dal jako někomu přečíst. To už jsem v životě neviděl.
Tak jsem si říkal, tak to je blbý, teď si budu muset napsat něco novýho. Tak jsem jako začal psát něco a postupně jsem vydal asi takových 10 sbírek, asi tak po 10 stránkách, vždycky jsem udělal 10 kopií a ty jsem rozdal mezi kamarády a známí. A když mě v 79. udělali doma domovní prohlídku, tak mě to všechno sebrali a ty originály a ty kopie samozřejmě byly někde mezi lidmi. Já jsem to moc neřešil, no a potom v 81. nebo kdy Brabenec odjížděl do exilu, tak mě to poslal po někom, takže jsem se bál to mít doma, mě to zase nesebrali, tak jsem si to k někomu schoval a už jsem tam měl ke komu, takže to stejně nemám. Tak jsem od 80. roku začal psát znova a to už potom už jsem žil takovým spořádanějším životem, takže už jsem o to nepřišel, no to je tady všechno skoro. Pak ty novější věci, už to se péče, minule něco z toho, tak jsem si říkal, že přivezu něco staršího. Pár takových zbytků se mi podařilo extrahovat z okna, ve kterých to vyšlo asi v roku 79. Tak jsem si to překopíroval z počítače, ale některé ty věci jsou naprosto nečitelné, protože ta vítěz, který do toho bylo skenovaný, taky byl nějaký špatný. Jako. Ale to je jedno, tak aspoň něco z toho, co je ke čtení, tak tady zkusím. Tohle to. Otvírání studánek v ďábelském smutku. Zase to jednou povedlo, hlídači pukají vzteky. Zoologická zahrada se vznesla a pod pláštěm tmy odlétla do studené stodoly prorostlé smíchem pekelníků. Bůh to chtěl, hvězdy žehnaly. Jak bude po smrti Ladislav Zima. Ladislav Zima! Mlejn, to jsem napsal na svátěvý mlejně u Lečenáce na Zavouka, jsme měli to léto, který jsme potom od něj koupili, ale pak jsme od něj zase přišli. Kamenné zdi mlýna obklopuje ticho. Kamenné zdi mlýna zavání petrolie. Déšť šumí, mat pokrývá dech, spící v kamenných zdech. V nehybných mlýnských kamenech. Tkví čistá krutěj života, uprostřed špíly stok, studánka na kraji lesa, lávka přes potok. Z té doby, rok později, až všichni odjedou, budou pryč. Kdo tady zůstane? Snad Falda, Hospoda u slunců a pivo. Až všichni odjedou, to budou pryč, to bude najednou klid. Fízlové se nudou ukouší, až zjistí, že se nikde neskouší. A z jejich nudy to bude všechno ještě horší. Až všichni odjedou a budou pryč, to budou mít všelijaký chytráci, huby plný rozumu, dokud nedostanou krapítko do zubů. Zatím jsou všichni ještě tady,
zatím ještě neodjeli. Včera zas koukala zahřeli a taky sváťu karáska do prdele, co zas chtějí. Prej za zda o teroru něco neslyšel. To byl takový fejeton, který jsem napsal po koncertě rock'n'rollové skupiny Pepe Telaře někde na Rokosce, protože ta druhá část je naprosto nečitelná, tak to vynechám. Tak se dostane někam dál. Ospalý z rána v teple křesla protahuji své údy a prohlížím si na papír mnou vytvořené zrůdy. To včera snažil se přemalovat lidské hlavy, nohy, ruce. Vypadá to jako nezdařená revoluce. Ospalý z rána splývám z židlí, chtělo by to teplé příšeří. Z příjemného světla, z příjemného snění mě však ruší ostré světlový bojek. K sakru jsem vlastně v práci a vedle je v dílně už zase někdo buší. Tak to byla pracovní. Já toho mám tady strašně moc, takže měl jsem čas v tom kravat, abych si vybral, co bude, takže tak to jim dám nějaký výběr jenom. Jak život přichází, jak s tebou točí, chvilky se nachází a jsou, než další je smetou z očí. Stačil jsi to postřehnout, stačilo vnímat, sedmej den ulehnout a dobře si všímat. Byly těžký chvíle, kdy nechtělo se žít, přízrak dnes se vznášel a nezbylo než jít. To střídalo se ze dny, kdy radostí si řval, to štěstí bylo s tebou, jen o něj jsi se bál. A všechno je krátký a rychlý jak smrt, jako když tuška rychlým prázdným tahem udělá přes rozpočet škrt. Výborná. Vynikající. Tady, jak se to říká, když je to takhle napsané pod sebou, tak ty začáteční písmena tvoří slovo pod sebou. Akro něco a po, ne. Tak je to krásná budoucnost, rozprostřed nad námi, azurovou oblohu a šíři vodních ploch. Ostaň s námi stále, krávo. Bude hůř. Prosinec 1989. Slyšela jsi? Něco ruplo, už se to rozdělo, už se to řídí, bordí, láme, valí nezadržitelně dopředu. A teď, jak někde někdo řekl, věc jednou rozjetá se zastavit nedá. Slyšela jsi? Něco ruplo a teď světedržce, už to jede, už se to řídí, uřídí ten splašený povoz, rozjetý sánky na sněhu, kdo nestačí, ať kulhá za kočárem. A jedeme a jedeme. Nastává doba národního uvolňování, uvolněného roznárodňování, doba vážná, doba snímání masek a nového zkalkulování a zakuplování. Nastává doba nových lásek a nových odposlechů, záznamů na věčný pásek a hurá nový mě, tam je sváťa karásek. Prosinec 89. Zvesela. Nasaďte si trikolory, občani, ať se vaše svědomí tím napraví.
Nasaďte si trikolory, vejstáci, jenom pozor na ruce a na práci. Nasaďte si trikolory, děvčata, v novinách vás teď uvidím na hatách. Je to hrůza, když se po letité půstu Marta pysál půst mocní demokracie a začnou zaplavovat tuny papíru svýma tinama, černýma kronikama, neověřenýma polopravdama a vejplodama svý rádoby vtipný fantazie. Vyzývám vás, dejte si rozum do hrsti. Kdy je duchoprázdno? Kdykoliv. I jindy. Jak je duchoprázdno? Velmi. Někdy více, mnohdy úplně, vyslíše. Proč je duchoprázdno? Za A, protože není ducha plno. Za B, protože je duchoprázdno. Za C, čili duchoprázdno je, slovy je. Co je v prdeli? Všechno. Myslím na kvanta dopitejch i nedopitejch, nekonečný srandy až k pláči, až k nenávisti okolí spícího i bdícího, pobouřený tramvaje, veřejný hlavy vykroucený z krků, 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 pohledy slabých povah vyvrácený z pantů do země, země, nečekaný rány, skoky, pády akrobaticko-epileptických výkonů a občasné pěstní přízně. Sežraný pětistovky, včetně občanských průkazů, tramvajenek a dalších nočních ledničních plenění. Kilometry natahaných drátů, šňůrů a kabelů. Mé vláky odstěhovaného nábytku, aparatur a vlastních břemen, společně vykouřených z bednova licherosek. Licherosek pod postelí. Kvanta vážnotvárných pičovin, humory a satiru. Plagiátorství plagiátorů v mocech propitých kránů, proměněných v poledne, domy uražených bab do ovnic. Úzkostný stavy nejistých nocí v nejistých dobách. A do toho všeho Big Beat je řady průserů po kapsách macláčů rozpadajících se letitým praním. A starosti původně nestarostných chvil, chvil neprůhledných, takřka hysterických záchvatů vážně hraných a naopak, hodiny důvěrných rozhovorů, neočekávaných temnot i světel, lidských zákoutí, člověka milovatelného i nesnášenitelného až k sežrání sebe sama na autoportrétovou fotografii, kterou jedinou snad nikdy nestvořil. Snad ve svý něžnosti a první pohled nečitelný v divoký vodě a šílenství života. Těžko se dá končit, zvlášť tam, kde bylo skončeno, samo tím skurveným osudem. Jardo! Slyšel jste co? Je dopoukáno. To bylo památku Gabi Kukala. Tady mám ještě jednou. Byli jsme s Kukalem hruby, byli jsme k sobě zády. Byli jsme jako dva gumy na kampě tehdy udády. Byli jsme spolu fernety, u Lojzy ve čtvrtek. Popřední hráli nám kornety, pochody ve čtvrtek. Po pohřbu v zemi se hroba šril. Žiju ve vesmíru, žiju, tady někde jsem. Vždycky někdo někde je. Já, když se vracím, zvracím. Někdy pivo piju,
asi někdy byl. Sestupoval z nebe z požehříků anděl o svatého Mikuláše v elektrických volepodnikách. Nebyl to anděl, byl to magor, spacer žebříku ve spodkách. Máme. Přiletěl mravenec do Prahy, mám radost. Zlil jsem se pivem a kořalkou, vlil jsem krev, jako bych toho neměl dost. Zatím si to
to připrav. Zvoní telefon. Haló? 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 No haló, kdo volá? Haló, tady dvě. To je jedna? No, tady jedna. To je dvě? Ahoj, že ses neozveš. Co děláš? Ahoj, nic zvláštního. Jo? A co budeš dělat potom? Ještě nevím, a co ty? Nechceš se stavit? No, já nevím, u tebe jo. No jasně, když tak se stav. No, já nevím, snad jo. A v kolik asi? No já nevím, tak v pět. Co? Asi kolem pátý. Cože, já tě vůbec neslyším, mluv trochu nahlas do rádio, strašně zve, počkej. No už je to dobrý, co jsi říkal předtím? Počkej, já už nevím. No kdy mám přijít? Jo, aha, no asi tak v pět, ne? Co? Radši v půl šestý, já tady musím ještě něco to. No, to je jedno, a co budeme dělat? No, mohli bysme se stavit někam na pivo, ne? No já nevím, máš nějaký prachy, já mám už jen dvě pětky. Jo, mám, to je dobrý, tak v pět, jo. Co? Jo, a co jinak? A no já nevím, to víš dohromady nic, a co ty? A no to víš furt to samý, už mi to někdy sere. Tak jo, tak zatím čau, ahoj, tak v pět, ty Bůh. Vysušené na slunci, šustící svánkem,
Ženu dohromady všechny své děti. Děti, které jsou starší než já. Děti, na které člověk naráží v ulici každý den. Každé z nich má zvláštní dar. Trouzí se do mé mysli jako domýšlivý darebové. Pohlcení důležitou prací jsou bez lesu. Můj úkol? Složit je na papír v ten pravý čas. Když někdo pláče, nechme ho v slzách. Je-li kdo veselý, ať se směje. Ach, uslyšet tě říkat, jsi to ty, smrtelnice, která jsi mým miláčkem. Chci napsat báseň. Nechme složit báseň, jako bych můlala ve spánku. Pak mne nech v klidu, jako šlechtičnu z jiných dob. Usazenou pěkně v rohu, mrkajíce na pokyn. Z odstupu je roztomilá, ačkoliv vlastně docela jednoduchá. Taková, která se nechá svést při první příležitosti. Nech mě poprat se s objasněním toho, co tíží mou mysl. Budu pozorovat a vámit blíž, dokud nebudeš na krok ode mne. Mé ucho se otevře dřív než mé srdce, aby slyšelo to úsloví, to slovo z každodennosti, které se možná nakonec projeví jako pevný most nad propastí. Zatím mne slova budí tak na půl, má druhá půl ochromená asi tak jako byliny v lahvi vína. Není kolem nikdo, kdo by je vytáhl ven a nikdo, kdo by vypil nebo zkusil tu kůru. To je totiž důvod, proč píšu takovou fůru blbostí. Kéž bych tak mohla všechny potíže na někoho vylít. Pokud je slovo blízko, nechme ho zaznít. Pokud se nehodí, zapomeňme ho. Hele, co jsem to za smrtelnici? Můžu já napsat takovou báseň? Výkřik. Sen za chvíli skončí. Ještě chvíli zůstat chci jeho vlázni. Kéž bych se mohla zastavit v jeho plednoucím scénáři, jako šepot snícího špospáče. V prostoru neskutečná a odtržím, ale sen tak rychle mizí. Osud je jako hrot meče. Označit tento přelud a zkáze se propleta s časem v mrazivém větru. K čemu je stránka a pero? Byla to chvíle snu. Představuji si moment, kdy mohu zakřičet a takový výkřik, který srdce okamžitě roztříští, a současně i hned zahojí. Nesnesitelný pro ty, co jsou do slechu, ti po sobě nechají stopu posmíku. A to bych chtěla. Ale jak zakřičet takový výkřik? Už nejsem mladá a nejsem bez zkušeností. A navíc vypadám krotce a uhlazeně. Jak zakřičet nepotlačeně? Jak zakřičet nepotlačeně? No, právě jsem se ztratila. Jo, je to něco, co jsem dřív dělávala. Ale křik bez srdce je hrozný, protože nikdy nekončí. Každé vyzvánění je silnější než to předchozí. Takový křik trhá a
ale neléčí. Nikdo ho nesnese. Skutečná úleva je v umění pustit ho ven. Noci velhá se. O lhaso, bezesné noci. Jsou lotosy, které možná nikdy nevykvetou. Jsou sklepky na víno, které se rozbíjí hned po újčeku. Ale ještě zbylo pár lidí, kteří jim požehnali. Jako přízraků, pro něž je tento pohyblivý svátek rájem dobrovolného vyhoštění. Pokud neslyšně zapláčou, je to jen pro příbuzného, jehož pozbyli. O lhaso, moci žalné, jsou modří salašníčci, kteří s nikdy nezaštěvětali. A jsou šaty celé zaprášené. Ale ještě zbylo pár lidí, kteří šíří ten mor, kteří vidí jen pomíjivý, blízkavý čas, jen jako bazén, do něhož se noří pozující ego. Nesčetné iluze, vždycky tak prázdné. Zpět nepřivábí přehtělené příbuzné. O lhaso, noci jako žádné jiné. Je tam láska, která se nikdy nestala. A je tam pokrevní příbuzenství postupně namíchané. Ještě je tam člověk, možná jen jeden, svého domu. Hromoblesk, jenž při mě je dusivý osud, aby sloužil jako stěžej smíření. V nekonečném kruhu zrození a smrti. Kéž bys už navěky byla mým rodem. Sarik Ezra! Sarik Ezra! List papíru se může stát nožem. List papíru se může stát nožem, a to taky pěkně ostrý. Jen jsem obracela stránku a najednou se na kloubu prstenčku mé pravé ruky objevil řez. I tak má ranka uronila krajinu. Pramínek jemný jako hedvábí, malinké píchnutí. Překvapující pro mě papíru, nůž. Jakého omylu je třeba se dopustit? Nebo jaká souhra okolností způsobí, že se to stane? Co si jako moment obratu? Jen obyčejný papír. A chvíli se ustojí. Vzpomínka na rozbitého budvu. Vzpomínka na rozbitého budvu. Co děláte, kluci, ty vole? Třeba máme vše vypory.